Aj dnes venujeme časť relácie zdraviu našich zvierat a hovoriť budeme o mačičkách. Ako sa o ne správne starať a ako nám na pomoc pri rôznych problémoch prichádzajú prírodné preparáty. O tom už s odborníčkou na aromaterapiu s Michaelou Švorcovou. Dobrý deň, Miška. Vítajte. Ďakujem. Mačička je naozaj čoraz obľúbenejšie domáce zviera, prináša nám taký kľud, pokoj. Mnohí ľudia ju majú aj doma v panelákoch. Ako sa teda správne starať o mačku? U kočičku starání je trošičku obtížnější než o pejska. Ty problémy musíme řešit obdobně, akorát prostě volíme ty preparáty v daleko nižší koncentraci, nežli volíme u těch pejsků. Jinak je to úplně stejné. Ošetřování zubního kamene, tak jak kočičky potřebují, problémy s ouškama. Sami víte, že se hodně často vyskytuje ušní svrap právě u kočiček, u těch kočiček, které žijí u těch domečků venku. Pokud se jedná o panelákovou kočičku, vlastně, kterou máme ve městě, tak ten svrap tam není zase až tak rozšířený, ale tady se nám objevují spíš další problémy a to jsou různé herpesové viry. Hodně často se na nás obracejí majitelé koček, které vlastně mají na chov. Přímo jezdí se svými zvířátky na výstavy. Tady dost často řeší právě tu různou dezinfekci a tady se snažíme těm majitelům už trošičku víc vstříc, protože když vlastně oni se z té výstavy vrátí, tak mnohdy podstupuje ta kočička 3týdenní karanténu a nesmí se stýkat s těmi ostatními. Takže i na některé tyhle věci myslíme a snažíme se je řešit. Čo je to aromaterapia? Aké látky vlastně ponúka alebo pripravuje aj na starostlivosť o zvieratá? Aromaterapie vlastně vychází z přírodních surovin, vychází z rostlinných olejů, vychází z eterických olejů, vlastně ze silic a ty silice jsou produktem různých rostlin, dřevin, listů, květů. Ako na to reagujú tie zvieratka, konkrétně mačky? Kočičky reagují na eterické oleje velice zajímavým způsobem. Je to rozdílné třeba od pejsků, protože kočička má ten čich vyvinutý ještě daleko více než vlastně pejsek, takže tady musíme být daleko obezřetnější. Navíc kočička je přece jenom taková dominantní, je jiná než ten pejsek, ten nás přece jenom spíš poslechne, ale kočička má svoji hlavu. Takže ta aromaterapie celkově, olejová kosmetika nám přibližuje ty zvířátka z jiného hlediska. Ona nás učí blíž se jim přiblížit. Žít s nima, víc je pochopit. A u těch kočiček to platí dvojnásob. Mačka žijúca v byte alebo v dome občas svojho majiteľa potrápi. Na stres, nepohodu alebo nudu môže reagovať aj nepríjemne. Napríklad, keď namiesto svojho mačacieho WC použije iné miesto. Ak si na to zvykne, je na svete problém. Je na to nějaký prostředek? Ano, máme na tohle přímo hotový přípravek, je to lihový přípravek a stačí vlastně to místo postříkat. Je to teda tak trošičku jako kdo z koho, protože tady musíme i tomu pejskovi, i ty kočičce ukázat, kdo tady vlastně teda doma je tím pánem. Takže vlastně to místo, kam nechceme, aby ta kočička chodila, tak ho tím sprejem přestříkáme. Nemusíme mít strach, že by to kočičku nějakým způsobem poškodilo na zdraví, naopak, a vychováváme ji vlastně. Což u těch kočiček je velice obtížné. To by určite mnohí majitelia privítali. Spomínali sme niektoré problémy, ktoré mačky majú, aj je tie, ktoré žijú doma. Občas sa im zapalujú očka, občas ten svrap v uškách, takže na to máme nejaké prípravky. Určitě, tady v podstatě záleží na tom, čím tu kočičku krmíme. Pokud ta kočička je krmená vlastně jenom granulema, může docházet k tomu, že se ucpávají slzné kanálky právě z nadbytku těch minerálních solí v těch krmivech. Tady stačí, když začneme používat ten nosní olejček, vlastně dáváme na houbu a na základě toho, jak ten olejček s těma eterickými olejema navzlínává, tak nám uvolňuje vlastně ty slzné kanálky a pak to očičko začne fungovat normálně. To je v případě, že je ucpaný ten kanálek. Pokud je tam otočená řasa nebo je tam nějaký chloupek, musíme vyhledat samozřejmě veterináře. A spomínali sme svrap, ktorý je pomerne častý u mačiek? Vzpomínali jsme i svrap a to znamená, že vlastně máme olejček do uší přímo připravený. Byť často slýcháme, že vlastně olej do uší nepatří, ale máme rostlinný olej, nejedná se o minerální olej, tudíž můžeme tenhle olejček do toho uška aplikovat. Aplikujeme jednu kapičku, která se vlastně rozlije v tom zvukovodu, vyčistí nám ten zvukovod. Vieme, že mačky nemajú radi vodu, na rozdiel teda od psov, ktorých pravidelne kúpeme. Můžeme kočičky i vykoupat. Znám hodně majitelů, kteří mají svoje miláčky kočičí doma a normálně jim napouštějí vanu, kdy se ta kočička jde vykoupat úplně bez problému. Já sama jsem teda, když jsem dostala koťátka,
byly hodně zablešený, tak jsem je sama teda taky koupala, byť se jim to nelíbilo, ale právě kvůli těm bleškám, který měli v kožíšku a nechtěla jsem použít ten klasický přípravek proti blechám, který poškozuje kůži, poškozuje vlastně srst. Navíc může ublížit i tomu zvířátku, když se dostane do trávícího traktu, může se to zvíře trávit. Tak prostě tahle varianta, byť svým způsobem byla trošičku drastická, ale na druhou stranu zase byla pro to kotě daleko prospěšnější. A i to koťátko potom pochopilo, že tam nechci mu nějakým způsobem ublížit. A ty blešky jsme z toho kožíšku dostali.